Zdravím všechny bastýře, v tomto videu se podíváme na vývojovou desku ATK SIM 900A ve verzi V12 od čínské firmy Alientech. Po zapnutí desky se musí ještě stisknout tlačítko Power, čímž tedy dojde k iniciaci modulu. Ten se nás teď dožaduje pinu, tak mu ho dáme. Deska má sériovou linku RS232C, napájení pomocí konektorů, kde je tedy možno připojit 7 až 12 V stejnosměrných. Je možné připojit baterii, bohužel dokumentace je v čínštině, takže nevím úplně přesně kolika voltů, jestli 5, 6 nebo 12. Ale protože to nechci využívat, tak mě to netrápí. Pak je tady výstup na sluchátka, vstup od mikrofonu, řada pinů, které lze ovládat pomocí AT příkazů. A zde je možno předjumprovat, jestli má sériová linka do RS232C anebo do UART, tady 5V logika TTL. Tak na konzoli terminálu vidíme, že nám přišla SMSka. Takže si ji přečteme. Teď se nám hlásí jako nepřečtená. Když si teď dáme příkaz, kterým si přečteme všechny SMSky, tak už bude jako přečtená. Dalším příkazem vymažeme úplně všechny SMSky, které jsou na SIM kartě. Dalším příkazem, který jsem si zde připravil, se podíváme na nějaké údaje ohledně toho, jak jsme zaregistrováni do sítě. Tak, to by bylo všechno k tomuto. Takže opět při držením power vypneme. Odpojíme modul a tímto vypneme elektřinu úplně. Co ještě říci k této vývojové desce? Kromě toho tedy, že je z Číny a má čínskou dokumentaci, tak je také určená pro asijský trh, to znamená, neměla by fungovat v Evropě ani v zbytku světa. Jak je vidět, dá se to obejít, nicméně doporučený postup to rozhodně není. Pokud si tento vývojový modul pořídíte, dáte za něj něco kolem $40, což je zhruba 800 korun, a nahrajete do něj firmware, který je určen tedy pro modul SIM 900 bez A, tak je tady určitá pravděpodobnost, že se ten modul SIM 900A tím nezničí a že tedy začne fungovat i s evropskými mobilními operátory. Pak budete moct s tímto modulem odesílat SMSky, přijímat SMSky, vytáčet hovory a telefonovat, přijímat hovory a telefonovat, eventuálně se připojovat pomocí datového tarifu na internet. Já jsem všechny tyto možnosti, kromě toho připojení na internet, vyzkoušel. Funguje to prostě tak, jak by se dalo čekat. Prostě je to takový mobilní telefon na desce plošného spoje. To by bylo tedy vše. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste opět neumřeli nudou a že se uvidíme u dalšího videa na podobné téma. Naschledanou a mějte se krásně.